empty-handed. To bylo super. Feel free to take what you require from the laboratory. Now, as I've said, worm's life crystals can only be obtained from drakes and their ilk. Seek one out and fell it, if 'tis within your power. All the better if it happens to be a lesser dragon. You would be solving two of my problems then. Okay, tak to už máme. Jak jsem to nedostal? Asi ne. Ten 15 Worms Life Crystals. OK, to máme. Yes. Is there aught you wish to discuss? Nejlepší statistiky je to Munchkin, asi ono. Já nemusím mít jako u sebe? Asi jo. I suppose you can be forgiven for your ignorance, as 'tis not common knowledge. Lesser dragons are those spawned of the forbidden arts. 'Tis said that an arisen is born when they are chosen by the dragon. Lord Phasus hypothesized that the reverse might also be true. He believes that the power of the arisen, and thus the god sway, could be employed to call a dragon into being. I'll spare you the details, but in essence, this experiment resulted in the creation of lesser dragons, so named because they pale in comparison to the true dragon. Of course, the common folk could never tell the difference. Inferior beasts they may be, but their capacity for causing chaos and destruction is still impressive. Our only real mistake was in thinking that we could control them with the god sway. 'Tis quite impossible. Most were disposed of immediately, but a small number managed to escape. From what we gathered, one of them decimated a village as it passed overhead. We've not kept track of them, so I couldn't tell you where they might be hiding. Considering the lack of turmoil, I assume they've made their dens far from settled land. Even if you cannot locate a lesser dragon, all is not lost. Worm's life crystals can be obtained from other drakes as well. There's naught for it but to start searching. Bring me whatever you can obtain. Yes. Is there aught you wish to discuss? I'm afraid I'm no more equipped to answer that question than you are. I've not the slightest inkling where the beasts might be lurking. Perhaps you might ask the Oracle for advice. Jasně. As I understand it, she is rather knowledgeable on the subject of dragons. OK. Tak to ale necháme. Tím pádem já je mám, ale vlastně nemám u sebe. Takže co my musíme udělat je. Já nevím, kudma jsem to... Tady, už to vidím. Dojdeme pro ně. Slezeme i dolů. Koupíme i ten šíp, jak jste tady někdo naznačoval. Jo, to určitě je potřeba. A zároveň potuníme i tady toho typečka. Hop. Když jsem se tady ztratil. Jo, tady. Tak, musíme k nám do kufru. Jo, tady to můžeme jít doleva. Aria Winning. Teď máme tady, jako vlastně jo, teď nám se pomohlo, že jsme zabili ty 2 draky. Protože ty ingredience, co jsme z nich dostali, tak jsme potřebovali k jednomu úkolu. The world's changing. Not sure how much longer I can keep the inn open. It's tough, but complaining won't do any. Teď potřebujeme teda...
Tady to. Good. Always a pleasure. Methinks our travels will progress smoothly on this occasion. Tak, ještě přemýšlím, že už to tady možná... Kolik je potřebujeme? 15, ne? Říkal. Nebo ne? Me? I sell now, this hardly bears saying, but don't... Bolt skill vůbec. OK, stejně nemám. You dare many thanks. To už je hodně na grindění, no tohle. To už není moje. To není můj šálek kávy. Tak jo. Whatever's to be done. I hope I acquitted myself well today. Interested in my wares? Fine fettles today. It's surely a moon. You look freak myself. A všichni v těch oblečcích, to je fakt vtipný. Že nás Baldur's Gate pohmoždili, čete. V tom správném slova smyslu samozřejmě. Tak, a teď si se napletu. Tak tenhle ten týpek po pravé straně. Jich chce 15 a tam ten dole. Teďka myslím, že když půjdu takhle dolů. Snad. Ne, tady je vězení, OK. Tak to není tady. To je jinde. OK, tak to tady dojdem později. Zatím. Co to umí upgradeovat skvěle. I would appreciate your swift return, Master. A fell unease begins to gnaw at me when you are gone over long. You've returned. Have you obtained any worms? Jo, já jsem měl ve skladu, no. You have. Incredible! That is no small feat. I must admit, I had not thought you much chance of success. A co se takticky drží zadu, aby nemusel tolik běhat zpátky, když zabloudíš, jo. Yet here you are. And this is precisely what I require to complete my work. I shan't delay. Come by again tomorrow. By then, I will have produced a god's way of unparalleled quality. OK. Takže zítra prejčete, jo. To bude, zítra to vypukne. Já jsem se tady zase netrefil. Klasicky. Tak, teď musíme najít toho. Jo, tady máme další quest, kterou můžeme vyzkoušet. I have been waiting for you, Arisen. Tady je ten zlodějček. A prej tam máme dalšího z té jejich bandy. To je ten šéf. Greetings, sir. You're here about the whelp, I presume. I've not forgotten our arrangement, but I'm afraid things aren't going as smoothly as I'd hoped. Okay. It's my superiors, you see. They understand that there are some extenuating circumstances, but the lad's still a thief. They're not convinced he should be released so soon. Normally, I'd let the matter lie, but methinks I could find the courage to try again with only a little motivation. What say you, sir? Have you any words of encouragement? Aye, that's just what I needed to hear. Okay. I'll see about securing the lad's release anon. You really must care for the whelp to go so far for him. Let's hope he's worth it, eh? To furt jako trvá, jo. Gastry, čau, čau. Pořád si ho užíváš, ještě pořád je to super? Nebo se něco změnilo? Přeješ, aby se změnilo? Gastry. Tak tím přemýšlím, zase si tu hru koupit. Baví mě to furt, je taková jako hrozně divná závislačina, jo. Vlastně
vlastně jako od těch prvních dojmů se zatím tolik věcí nezměnilo. Tady se taky čeká teda 2 dny. Tady to jsme teď udělali. Můžeme za Hugem zatím. Jo. Ne, počkej, ty já blbě. We'll see if you can escape me a second time. Bylo? I can't solve all your problems, you know. I'm a tad preoccupied. OK, to asi mám osvobodit já? OK. Ještě není opravená optimalizace gastry. Já včera a slavně přešel na Spearhanda, běžím přes půl mapy za questem a tam mi Legolas řekne, že navládám luk, tak jsem zase běžel do města a přehodil luk zpátky, aby mi řekl, že jsem skvělý lučišník. George, měl jsem úplně stejnou zkušenost, bohužel, no. Jo. Tohle totiž si myslím, že tady už jako few days jsme možná už dali. Tak se za ním možná podíváme, ne? By se mohli teoreticky. Tron, si děkuju moc krát za follow, vítám tě tady. Pojďte, družino. I wonder how Sir Fulvio's sculpture is coming along. Mayhap 'twould behoove us to pay him a visit. Jasně, jdeme. Follow me, master, if you would. I'll bring you to the one you seek. You have our gratitude. Lead the way. No a minule mi tady zabili tu jejich královnu, tak to si uložíme v hostinci čete a zkusíme to znovu a lépe, jo? Jsem sám zvědavej. Fit babies, čau. A fine place to harvest some ingredients. I say we collect as much as we can carry. Fancy a gander? Fine wares. My days are naught but toil. Here at last. Okay. Clark means to unveil the sculpture before a select audience. He asked me to extend an invitation to you as well. I will await you at his estate in Vernworth's noble quarter. Okay. So, there is to be an unveiling. I am curious to see how the sculpture turned out. Shall we attend, master? Jo, mě zní trošku jako droid. Vám ne, ten hlas zní trošku jako droid. Lead the way. Počkej, mám jít jinam? Tak kam? Se nabarvím všema barvama. To je podle těch recenzí nic moc, ale stále se rozmýšlím, jestli to ty prachy stojí. Jsi častý, kdo se tady ptá, a já ti úplně stejně odpovím jo, protože já bych odpovídal jak blázen furt dokola. Mám 2 videa, tady, ale nevím, jestli tady mám mody, když tak mi lidi prosím připněte ty 2 videa o tom review bombingu a první dojmy, ale na korporace kanálu na YouTube, tak mám první dojmy, asi na 12 minut, jako ve zkratce, a tam ti řeknu, co si o tom myslím, jako je to v poho. Přijde mi vtipně, jak si dlouho řešil tetování, vlastně nakonec máš tuhle zbroj a helmu, to se změní, neboj. Mrkni.
Hele, super, tady totiž potřebujeme sem jsme potřebovali jít. Tady je velká paráda, tady jsme potřebovali stejně být. Tak, co tady z nich padá, já potřebuji. No sense letting the enemy gain the upper hand. The early griffin gets the worm, as they say. Well done. Fear not. You are safe with me. A budete něco vy ostatní? Vole. Dobrý. Tak. I'll be feeling the scars of that battle for some time yet. We ought to consider this a lesson. This is what befalls one who lets down their guard. Tady někde je ten... Tady se tam dál, jo. This seems a decent spot for a campsite. Perhaps a short rest would do us good. Bacha na tu vodu, jo? Bacha na tu vodu. Třeba nějak dlouho to bude trvat modům, jo, Mohamede. Když jim to bude trvat dlouho, tak to zvládnu asi i já. The sun's light has grown dim. We shall have to be all the more vigilant. To zvládnu dál. Careful! Gore harpies are about. Fire is not its weakness, but its strength. Už to zvládnu. You are full of surprises. I look forward to informing my own master. Já jsem se střel teku, jsem se střel dolů. Now that is a surprise. Mazec. Tak a tady někde měl... Tamhle, jo, tamhle. Budeme oběd. Pohodě, pohodě. Není jich. Povinnost. Torgane do vody se nesmí, jo, ahojky. Tady je takový jako lore, tě zabije ta voda. Já se mě zajímalo, jestli tady jak to, že jsou tady ryby, nebo jak to funguje. Bych to chtěl jako rozvíst od těch jako vývojářů. I'll gather these now. Twould be a shame to forget their location when we need them most. Tak, tady je ten šéf a hodně si koupíme ten super šíp, jo. Hledal ta vydať, já se nesluvím, v klidu. Since times of eld, dragon blood has... Remember, draconic blood flows... 8. Jo. through the veins of lesser drakes as well. Arrow of Unmaking. Bring me what ye reap, and I shall harness it to your bent. No tady je prostě problém, že jsem neměl tradovat, já jsem si neměl brát ty nový vybavení. Já jsem si nechat to původní a... Then I bid ye farewell. Seriál jsi viděl? Myslíš seriál S DOGMA? Já jsem o něm dělal i video. Předtím, než jsem se vrhnul na 2, tak jsem si ho shlídnul, protože vlastně jako komunita na to upozornila, no. Jo, v první dílu si neporadili s plaváním, tak tady do 2, to přijde vlastně vtipný, no. Přijde taky vtipný. Tak, tohle tady máme, teď teda tady máme ten Arrow of Unmaking, to jsme potřebovali a teď tady je kus teda toho hlavního questu. Sválně.
Nebo ne? To nás vedlo úplně... nás vedlo úplně blbě, jasně. To je zpátky vlastně v tom, to dává ale smysl. To je zpátky v tom hlavním městě. OK. Tak jo, tak se vyspíme a zkusíme tu královnu tady, jo, dát, čete. To bylo zajímavý. Města oblíbené lokace, přesně tak. Města se svými velice přehlednými questy. Our party is well balanced. I can see no weaknesses that might be exploited. No challenges beyond our combined might. That's just what I was thinking. I grant you roaring flame. To je úplný hovno, ale prostě musíme sem nahoru. A nebo se asi můžeme vyspat tady. Klidně, předtím nepřemýšlím. Děkuju moc. Můžete mrknout na ty videa v připnutým chatu, no, teďko, jak se tady ptáte. Právě přemýšlel, jestli ten seriál stojí za to, než se vrhnu na 2, nový videa, já jsem neviděla, ale napravím to, OK? Mrkni, no, na YouTube. My nemáme jídlo, OK, to nevadí. Mistře DJ, čago, krásné odpoledne. A good sleep does wonders. Come, we've much to be getting on with. I don't know about you, but I am full of vim and vigor. Tak. As I recall, the location of another of our tasks is not far from here. When the mind is split, the heart must lead. Also, I've learned. It is clear you're not interested in arriving at our destination. Brat, jak to? Teď máme... So I'll hold... Ty questy jsou takový mes. Off on guiding us there for now. The Godsway is surely complete by now. Mayhap we ought to pay Lord Ambrosius a visit. No jasně. I know where that person can be found, Master. This way. A guide is most welcome. Now we shan't lose our way. To vypadá jako nočník, ta čepička. Jo, už mi tady řekl, že i popelník, no. Takový jako nočník, do kterého můžeš nachcet, nebo si tam klidně odklepat cigo. Takzvaná multifunkční čepička, víš? Švýcarská. Je to tudma, že jo? Dobrý. Tudma dolů. Okay. If you must go off on your own, there's naught to be done. I only hope you'll return sooner rather than later. Co to dělá za... Dobře. Oh, it is finished. Co se udělalo, The result is even more sublime than I'd hoped.
I must deliver it to Lord Faesus at once. Though, mayhap. Now, I cannot leave this in your hands. I may not be fleet of foot, but only I can do this. Wait, I've changed my mind. You take it. Deliver the blade to Lord Faesus. You ought reach him in time. Go now. Make haste for Moonglint Tower. There your journey will come to an end, one way or another. Okay. Napadat Godsbane Blade. A nemůže to být jako weapon. OK, chápu. No dobrá. 41, pěkné. Tak, ještě, zase jsem to tady. Ještě tady je ten Hugo, tak ho zkusíme ještě prokecnout, že bychom ho to dali dokupy. To je Dragon Jedi. Vlastně. Catch your breath. We shall await you here, Master. No, there's no need to fret. These things take... OK, tak Hugo ještě nemůžeme pustit. Ale myslím, že říkal, že tady má ještě jednoho nějakého vězněnýho, ne? Nebo se pletu? We'll see if you can escape me a second time. Proč to říkal mě, tomu nerozumím. Who are you supposed to be then, eh? Quit staring. Wait, you're one of the ones that's came crawling into our hideout. Ain't funny really. But seeing you's reminding me of that bleeding runt's face. I'm talking about Hugo, of course. Didn't you hear him sobbing as we left? Lanzo, why? Boo-hoo! Bet he's still crying over it, eh? Like a babe without its mum. Of course, Lanzo's already forgotten about it. Was right glad to be rid of him, truth be told. That blackguard. Oh, it tells me there's more to his tale. Not sure I can stomach it, mind. Hugo's been following Lanzo around ever since he was a kid. Wouldn't quit it neither, even when it got him a beating. Still, there's a use for whelps like him. Guards aren't like to throw a brat in jail for pocketing a few trinkets, eh? They can earn their own living that way. When one shop starts getting suspicious, they just move on to another. Easy pickings for a kid, and having a few whelps along makes setting up in a new town a trice. The guards don't suspect a thing. But Hugo had gotten too big for that, see? We'd run out of uses for him. Well, save throwing him to the dogs, so as we could make our escape. Hard to believe the lad never figured out we was using him. Real loggerhead, that one. Did he ever tell you his story? About how his parents were killed by brigands or some such? Couldn't be more obvious who that was. His mum was a comely lass. Don't remember a thing about his da. We roughed them up, had a bit of fun. Emptied their purses and the like. Lanzo slit their throats himself. Huh? It was hard not to laugh, watching daft little Hugo grow up, hanging off Lanzo's bootstraps and never questioning a damn thing. We've a new hideout now.
over on the ancient battleground. Aha. I ain't afraid to tell you that. I might owe Lanzo a favour or two, but not enough to rot in here for him. In fact, why don't you go pay him a visit, eh? Ain't right that I'm the only one in this hole. No, tak víme, kde to jsou. Ain't fair for me to be the only one. What do you want now? What? He said... Well, that can't be right, but... If he did that to me, then what about all those kids? He can't have killed all their parents too. Can he? No. Tell me it's all a lie, damn you! No, si to víc neřeknu, čete. OK. Tak asi víme prostě ten hajdu, jak to tam vymlátíme, ne? Pak. With a new hideout now. Ain't fair for me to be the only one with a sweet. Mám řekl vše. OK. Seems we've heard all this scum has to offer. Makes you sick, doesn't it? No, there's no need. OK. Tak já tohle zase na počkání na potom, na příště. Tak jdem dál. A... vezmeme Godsbane to Phaseus. To je ale kde, ty vole? Ah, good, you returned. I find myself on edge when you stray from my line of sight. No to je můžu, jo, já to můžu projít tady skrz, anebo to obejít. Aspoň teda myslím, že to je. Nebo ne? Podle mě jo. Jo. Trace life to its source, what might I find? Oh shit, to jsem minule poslal, tak to asi poslal znova, či to je schválně, jo? Sir Arisen, you've Sir Ermhild. 'Tis my pleasure to present to you the good Arisen, come to aid us in apprehending the brigand who would threaten Her Majesty's... Well met. Your assistance is most welcome. Indeed. We are well glad of your aid. May it prove unnecessary. Ere Her Majesty's supplications begin, I shall give you a description of our target. Pray seize the rogue should you espy him. We would, however, prefer that this affair be kept quiet. Be not reckless in your decision. Empress Nadinia shall commence her prayers any moment now. I would ask that you safeguard her with your life. No a minule jsem to poslal, já jsem to loadnul, takže schválně. A my víme, že bandit tu arrest. Description. Whereas his hair tied back, his right arm was wounded during the attack. A minule mi tady chcípla. A prostě když budu u ní, tak ji nikdo nesundá, ne? To je jako moje teď
Že minule jsem nedával pozor, ale teď tady prostě jsem zvědavý, jestli... We ask that all be spared the horrors of the fell dragon. We ask that Batal may e'er prosper. And we ask that a day may come when Beastren, human, pawn, and every other noble race that walks our world may live in harmony with one another. Sir Arisen, Her Majesty's supplications are nearing their end. Have you located the rogue? Ne. To je debilní quest. A debilně vymyšlený. Seize the rogue the moment you spy. Pray, do not interfere. The fuck? May thine hallowed fire burn through us, and cleanse our souls of all that is base and wicked. We swear fealty unto thee, originator of warmth, prosperity, and shelter, and ask naught but thy blessing in return for our devotion. Seize the rogue the moment you To je, Vejvar je to dobrý, jako občas některé questy jsou trošku pain. Her Majesty's supplications are drawing to Je zrovna jeden takový děláme, ale jinak je to supiš. Could it be that the rogue has not come? Ale má to více do možností většinou, víš, tyhle ty věci. Kvůli tomu, že má to volnost, jo, vlastně jako jak máš ten open world, tak vlastně máš i ty questy takový, jako že máš v nich větší volnost, musíš u nich přemýšlet. Problém jenom je, že někdy jsou jakoby třeba za 2, za 3 rohy, takže se to vlastně jako blbě řeší. Občas narazíš prostě, no. Seize the rogue the moment. The Empress's supplications have concluded without incident. Jo, ono mě to hodí do téhletý cutscény. Aha, já si tím nepomůžu. Já mám běhat po celé té místnosti. To je kondovina. I shall return to Her Majesty. No, Your Majesty. We must staunch the bleed. Forgive me, Your Majesty. To je blbost. Tenhle quest je fakt blbost. The Empress. Such a dreadful thing. To think, even with čau, the čau. Arisen at her side, the events of this day threaten to sour relations, nay. Now is not the time to falter, but to unite in solidarity. However, someone must answer for this. Oh, Empress. The Empress is gone. Tak jo. Seru na vás, jo. Tohle dál prostě řešit tenhle quest nebudu. Je mi úplně jedno, mě tady všichni umřete. Tak, a my řešíme tohle. Mnohem důležitější. Meanwhile. Aha, tak to tam předtím nebylo. OK. Tam jsme už byli, akorát jsme nemohli jít dál. Jasně. Nebyl Medusa fight. Děkuju se, Dagu, děkuju. A jdeme na to. To trošku posuneme, snad. Master, pray let me know beforehand if we are to meet somewhere different. Do take care not to stray so far next time.
I'll go and open the chest. What could possibly impel a being of such size to motion? I should like to know its purpose. Where is it headed? 'Twould really be better if it stayed still. Given the size of it, it could crush us all underfoot. Všichni běží od toho, my běžíme zatím, čete. Pome. Mindy bosíček. Přesně takový maličkej. Kde je Perseus, když to člověk potřebuje, přesně. Přesně. Nebo hlava medúzy, že jo? Když tady asi takovýhle konstrukt nefungoval, když nad tím tak přemýšlím. Může počkat, až mu dojde uhlí, tak mě to napadlo, že tam normálně nahoře jenom skončím a budu si koukat, jak jde, co by ta hra jako dělala, jak by na to reagovala. Myslím si, že jako předpokládá, že všichni půjdou sem dolů, že jo? To bude lávové jadro a tím pádem nekonečná pára na pohyb. Ajajajaj. Můžeme si tady serem z nukleární. Tak to na ně neplatí, nebo? Oni naštěstí nic nedělají. Master, watch out! What the fuck? No, je jumpovat tady nebudu teda. Takhle aspoň. Máš řeckou radši, nebo římskou, nebo norskou? Big Dogu, to je jednoduchá odpověď, řeckou, úplně o milion procent. Jestli si nemáš chtět to nechat se přenést, možná je ono. Yes, of course. I see it now. Zkusíme ji nechat tady dál, tady to nejde, aha. Jde? Schválně. Se nadběhnu. Třeba to nepůjde. Asi nejde. Možná tam už bude země, to bude lepčejší podle mě. Ta voda je moc nebezpečná. Ve mně se třásla jednou. Aha, to je Volcanic Island, ok. Achievement nějaký.
Jo, máš pravdu. Já mám dokonce na to i augment. Docela cool tohle, ty jo. Bereš Pythagorovi to jako součást řecké mytologie, jo. Víceméně, jo, cokoliv, co se týká matiky. Tak, takhle jsme přesně chtěli jít. Let us do whatever we can to slow it down. It might prove futile, but 'tis better than watching on in despair. By all means. Look out, Arisen! We're under attack! I grant your weapon a magical boon. Tady odpočinu. Snad. A jedu dál, jo? Au. Tak to bolelo. I'll turn you into a pincushion. Tady si zase... Nevím, jestli se tady dá odpočinout, no. Jo, cool. To je dost dobrý. I am king of the world! Dobře, tak ne, no. Ale můžeš jít nahoru, můžeš mě prosím tě... Pravý tlačítko. A teď jdeš a mohla bys se sešplat. Výborně! Čaučku, čau, čau. Tak a hore. Tak, tady si dáme pauzičku. Víš jak, prostě nebudeme to úplně pušovat. Nic to nedělá. Jo, dělá. Fujky! I require assistance. Krávo. Ještě vejš, tak. A teď. Ne, tak jsem v piči. Ty vole, miluju tě, Izabelko, děkuju. Takhle tady ještě. To už jste zbyli, jo, dobrý, tak aspoň to. Tak zpátky nahoru. Bacha na kolínka, známé už. And as fortune would have it, cliffs extend on either side. Shall we try jumping down on it from on high? To je cool. 'Tis easily done. I grant you roaring flame. Master, watch out! Ne. Okay. Díky. Bacha na nožičku. Hele. Nebudu vás řešit, jo, Ládíko, jestli jsi tam běhnul. Aha.
Pomalej příliš. Tak. Boha jeho. Tak. Oh shit. Spadnu. Já to nestihnu. OK. A tím se zabiju. OK. Je dobrá kokotina. I'm holding on by the skin of my teeth here. How about the rest of you? Tak jdem znova. Musíme si dát přestávky, evidentně. I hope you weren't expecting mercy. Let my magic Ow. grant you an elemental boon. Tak. Hustý. Tak, tady počkáme. To je super, do toho bouchají. Blbečci. No few have been harmed, yet this ordeal is far from over. Let us act swiftly, that we might prevent further losses. A puppet with a penchant for destruction is a nuisance nobody asked for. Let us be rid of it. Se omlouvám, ale to ovládání je tak na hovno, že... Já nepoznám, kdy se tam můžu. Dobře. Toho výstupku jakoby držím a kdy najednou mě to fyzikálně hodí do prdele, no. Hele, spadnul nám. Tak asi můžu něco udělat tady. Dobré. Ne, pust se prosím tě, jestli to zvládneš a nespadneš u toho. Paráda! Teď nevím, proč jsi spadla, ale prostě to budeme brát jako fakt. A jdeme dál.
Tohle je sračka. Jo, má to být asi final fight, ale to je docela dost velká sračka. Arisen to me. I shall heal you. Když odkud bych mohl tady skočit třeba. Tady třeba. Zhora zkusíme. Ne, tak nemohl. Aha. Dobré. A pojď. Tam nevidím. Nikam vůbec. Já jsem ve něm. Tak, tady je chvilička možná pohodičky. To nikdy nevíte, no. Tak ne. A focused attack ought end this foe. Já nevím, jestli mu to něco dělá. Snad jo. Vypadá to, že něco jo. Dělá to nějaký jako věci. Zase spadnu a umřu. Ale tady bych se možná mohl držet chvilku. Jo, uf. A tím pádem tady. Bude trošku problém, ale do vočka. Tady vočaře uděláme. No se čau čau, nevím, jestli to uspět. Hladík mi dal oheň. Paráda. Už ne, už došel oheň. Já asi umřu. Dřív než to dám, podle mě. Ne, dobré. Co je tohle? Jo, jasně, oni padají Weakstone Shardy, kdybych náhodou. No a teď poslední je... We're not the only ones in this fight, but that's all the more reason to bring everything we have to bear. It is easily done.